Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Warhammer 2 z našeho let's playe za trpajzlíky. I nahoře to bude za chvilku vyřešený. Upíří hrabata jsou minulostí, von Karsteini, nebo zbytek spíš von Karsteinů bude taky minulostí. Tady se chystá okry s kým? S Grombrindalem se na ně chystají. Dvě plný armády proti Vladovi a v SNU máme nic. A ještě Bechafen mají, ten je tady, OK. Dobře. A jak ti se mají, že už? Ne, tady mají, oni mají tady ještě sídla, oni dobili Wurtbad? Oni se dostali až k Altdorfu, no nekecej. Dobře, jsem přemýšlel, že stáhneme, my tady máme totiž 1, 2, 3, 4 velké armády, 5 velkých armád. Dokonce 5. A nemyslím si, že jsou tady všechny potřeba. A poté, co dobijeme upíři, nebo zbytek upírů, hrabat, tak se stáhneme asi na jich. Že jsem si teďka koukal tak nějak na naše vztahy tady. A nevím, jestli se mi úplně chce hnedka nějak tlačit na pilu vůči pohraničním knížatům. Ono by to dost asi zhoršilo i vztahy s ostatníma říšima tady v okolí. Kdybychom na ně nějak agresivně začali tlačit. Samozřejmě si jich chci taky zbavit, že jo, abych získal to území, ale ne nějak zbytečně příliš, takže bych tady zanechal 3 armády. Drakenhof si nechá jednu. Waldenhof by mohl s jednou zůstat tady, buď to v Kadrinu nebo ve Waldenhofu. Waldenhof myslím, že přežije. A v Karak-Ungoru. Tak nějak, aby všechny ty přístupové cesty do hor byly chráněny. Samozřejmě teda Karak-Dromar bude takový lehce zranitelný, ale to se nedá nic dělat. Chceme tohle? Proč ne? To tady necháme a s dvouma zbylejma armádama se vydáme na jí, kde už máme jednu, druhá přichází, takže připojíme další 2, takže budeme mít 4 a vydáme se na ofenzívu proti tady jiným hrabatům, tady na jihu, spíš na jihovýchodě, a proti bratrstvu Nekrarch, takže dalším hrabatům a ještě tady, jak se jmenujou, Strigoská říše, takže další nemrtví oživení. Takže těch je tady až příliš mnoho. Spojíme se tady s bratry, jak se oni jmenujou, to jsou ty Shadowousí zlatokopové. S těma se spojíme? To by šlo. Hele, Baragvar teda. Máme tohle, tady čekám, až budu mít přebytek 4. Tady postavíme pole ječmene pro růst, protože nic z těch provincií můžeme získat potenciálně jenom tohle. Jinak tohle a tohle je zabraný teda už, takže aby nám to rostlo nějak, tak postavíme tohle. Černý krak rozhodně si musí vylepšit obranu. Karas a Karak určitě tohle. Teď už zase nevím, co jsem tam chtěl stavět, že jo? Jo, a tady taky čekáme s přebytkem na pro Zuvbar, aby jsme to tam vylepšili. No, s hrdiny. Ty jsi tady u Bretonců. Tady máme poklad, jeden. Tak si tam zajedeme. Máme bojovat, tak vezmeme tohle. Regenerace, dobře. Tady jinak nic není? Není. Fimbur. Kam šel Fimbur? Kam jsem s ním já šel? My můžeme Fimbura použít na nějaký akce, co on má. Sídlo hrdinu může zabít, sídlo může útok na posádku, armáda útok na jednotky. Tak ten je hodně dobrý, ten má dobrý vlastnosti, ale jo, to nechci.
Počkej, a to jsou všichni mý pokladníci. Já nemám dalšího pokladníka. Co to je za blbost? Jo, máme, tady. Ale ten už se pohyboval a my s ním musíme čekat. Do příště. No, trpasličí říše se rozléhá. Od nevidím do nevidím, tak to je docela fajn. Jo, tady ještě můžeme... růst, super. Jsem chtěl. Klikneme kolo. Tak. Neuspěl při útoku na Fimbura, super. Co pak chceš, Tyrione? Dohoda na útočení, proč ne? Jsou na druhém místě, co se síly týče, kdyby nás mohli nějakým způsobem ohrozit. Jinak všechny ty frakce, když nahoře se podíváme, tak výrazná převaha. Přidat se do války proti Nekrarchu. Ne, to je ta Stigorská. Stigorská? Ostry. Ne, to je Nekrarch, tohle je Strigoská. Nekrarch, Strigoská. No to víš, že si přidáme, ale ještě tam nejsme úplně, ale... Zase jako, počkej, tady máme druhou armádu. Tady je Nekrarch. No jo, proč ne? Ale hoši, taky musíte jako nějakým způsobem bojovat. My s těma bojujeme. Takže vy zautočíte, ne, počkej, to nemůžu, musíme přijmout, jasně. A jo, nemůžu teďka, aha. A proč to tam dává tu možnost, že můžu vybrat cíl, když můžu vybrat až v mým kole a ne v jejich. Saky vtipálci. No koukám, že jako jedinou velkou hrozbou bude asi případně až nějaký chaos nebo ty elfové. Současným stavu. Hele, Bron Gundrixon je připraven. Výborně. Kde chybíš, Brone? Chybíš tady? Kde on chybí? Někde chybí, ale... Já jsem zaplácnul to jeho místo. Už asi někým jiným. Ale dosadíme ho sem. Ke Kargunovi. A nebo, že by... Počkej... Jo, mimochodem. Ne, tohle. Tady byla nějaká... Nebylo? Jsem viděl něco s Talabeklandem, že tam bylo. Co máme za úkoly ještě? OK. Proti Norsce, no tam ještě dostaneme. Runotepce, zařeď v počtu do... Aspoň jestli... Jo. To jsou taky úkoly, které jako úplně nemusím asi plnit nějak extrémně. Jo, to je level 15. Fimbure. Zdrhej, Fimbure. Radši zdrhej. Protože to není dobrý. On může jenom krást a blokovat armádu, to je mi na prd. Dobře. Tebe dosadíme sem. Prve se ale pohoneme s pokladníkama. Tady máme elfí. Armády, hele, tady je poklad. A... To musíme přesunout takhle, kamaráde, protože ty bys mi za chvilku umřel. Dobře.
Na jihu se děje co? Na jihu se tady furt přesouvá... ale zajímavě vyhlížející armáda plná vrků. Vrkové jsou hodně lehká jízda. Okay, zbroj 0. Rychlost 105, ale kurně rychlá jízda. Tak. Vylepši. Jo, tebe chci dosadit do té armády, že jo? Jasné. Jasné. Kofacka, tady nic stavět nebudeme. V Kragu můžeme stavět, ale nejsem si jist úplně co. Co tady máme? My tady budeme stavět gyrokoptéry a železní draky a na to potřebujeme síň cechů inženýrů a ženistů, inženýrská dílna. Jo, takže tohle tady postavíme. A zde to bude chtít pravděpodobně růst, protože tady to poroste strašně pomalu. To pak zbouráme, to není problém, ale teď to bude chtít růst. Tak. Kdo bude útočit? Okry anebo Grombrindal? Utušíme Grombrindalem. Let us begin. I'm here now. By the Grudge Bearer's will. Forwards. I am the White Dwarf. Tokazak! Tak. Jo, on tam nemá ani to, on tam nemá ani hradby, aha, tak to je zrada, já jsem čekal obléhání. Já jsem čekal i bitvu nějakou, tohle nemá cenu ale bojovat vůbec, to není hodno našeho času. To vůbec. Což o to, ono by to bylo docela hezké, tady to oranžový, co, SN. Chtěl já SN? Teď nevím. Sakra, jsem si měl rozhodnout, než jsem na to zautočil. Obsadíme to, dobře. Asi jsem chtěl, že jo, SN. Ne, ale bude se to hodit, když budeme být Bechafen. Tady. Ach jo. Co je tohle? Růst, pastviny. Pastviska pro kozy? OK. Tak to jo. Tady zbouráme tohle, to tady nechci. No možná, počkej, tohle tady postavíme určitě. Asi tady necháme tohle. Teďka. Pro teďka, tak. Žádný ztráty nemáte ani, hoši, jste to zvládli úplně bezproblémově. Podzemní bitvy ani tak moc jako neprovádíme. Tohle si přidáme. Jo, ještě ty máš, ok. A to vydáme teda tohle, abys mohl taky podporovat armády a tebe budeme muset hold posunout a pak tě hodíme do táborového. Dobrý. Tak, zase jsme zabili pár upírů. Je vždycky dobře. Jo, ale to já nechci stavět. Takže... A upíři by neměli být už nějak... 55.
To znamená, že nemáme žádnou armádu. Ani Lotern pro nás není nějakou výraznou hrozbou. A jsem si ty trpaslíky možná měl dát na trošku těžší úroveň, těžší obtížnost. Protože jsou fakt takový jednodušší. Ježišmarja, ona uspěla ta agentka, koho mi zabila zase. Ach jo, to není fér. S agentama mám problém, no, tam musíme, to musíme vylepšit. Welcome, friends of the Dowie. Sir John Oddaný, vojenské spojenectví. Proč ne? Se všema navážu spojenectví, se všema budu přítel a pak nastane doba, kdy všechny pobiju a zaberu jim území. Já bych se chtěl teďka možná podívat vřeštící stáda, no, tak je, ať přijdou vřeštící stáda. Já bych se možná chtěl podívat, jak je to v rozšiřování, v rámci rozšiřování. To znamená, tady ještě máme zelený. Tak nějak různě. A je to oranžový. Ty oranžový ještě můžeme zabírat si, myslím, to je v pohodě. Jak to bylo v tom prvním Warhammeru, že ty trpaslíci mohli zabírat akorát tady tohle z toho území těch zelenokošců, ale co se týče území lidí a nemrtvých, tak to zabírat nemohli, ne? Nebo nemohli tam stavět sídla. Nemohli to obsazovat, myslím, že to tak bylo. Tebe přesuneme do tohle postavení. Tak, tady postavíme tohle, tohle. S tebou se vydáme do Karak-Ungoru určitě. Je přesuneme. A podíváme se na jihu, co nás tady čeká. Nemrtváci se stáhli, to je jim podobný. A vypadá, že bychom nemuseli mít ztráty. Kyže ne. Tak, tak, tak. Tohle bude potřeba na území nemrtvejch. S tebou taky budu muset zajet do nějakého přístavu v uvozovkách a načerpat znovu síly. Student, celá frakce. What the hell? Super. Stoupenec. To je další poklad, ale to je zase v tom. To je zase ve ztrátách přirozených. Hej, projedeme pobřeží a uvidíme, co se tady nachází. Kde vůbec jsme? Jo, my jsme nahoře, my jsme u temných elfů. Kde zase jsme vzali 6500? Level 5, na tomhle by ses mohl zatrénovat. Úspěch, výborně. Dej si útok. Tak, technologie, tady to zase vypadá složitě. Příjmy z dolů, hele, úplně nepotřebujeme asi. Zkušenosti pro kladiva na při naverbování, rychlost pro pěchotu, to se mi líbí. Na to jsem koukal už hodně dlouho, hodně často. Tohle je tohle, to nechci a to je všechno, dobře. Ale počkej! Počkej, kde jsi tady vzal?
Ale my nejsme ve válce. To se mi nelíbí, já budu muset asi vybudovat další armádu, hele. Neže by mi to nějak vadilo teda. Neže by mi to nějak vadilo. Hlavně teda asi Okryho armádu nechám tady. A s Thorgrimem půjdu do boje. Asi to tak uděláme. Vyměníme je. Tak. Thorgrim musí získávat zkušenosti. Chtělo, aby byl trošku lepší bojovník než je teďka. Dobrý, no. To je všechno. Jdeme dál. Mě přesun... pozdě. Chtěl bych si to kouknout na diplomacii po dlouhé době, jestli za mě něco nezměnilo zásadního. Je zajímavý, že Karstani nám nechtějí dát mírovou smlouvu. Oni dost často teda to dává ten počítač až v případě, že ho člověk oblíhá, nebo že mu nějak moc často po sobě ničí armády. Bestie tady řádějí zase, konfederace, lesní elfové a Argvillon, jasně, mír tady, jasně, nájezd. A ty parchante, ty mi tady děláš nájezd. No, tak my budeme verbovat, no. No, zrovna, že by tady byli nějací dobří... Dobří šlechticové, to se říct nedá. Lun Železobrada vypadá si docela dobře. Nejlíp možná. Si ho naverbujeme. Jasně, jasně. Nazdar. Tak a verbujeme, kamaráde. Dostaneš... Co z tohohle všechno dostaneš? Všechno, ale. Dostaneš tyhle ty určitě jednotky a... Dostaneš takhle základ. Dostaneš tenhle základ. Kušníky asi dostaneš základní, obyčejný nějaký. Jo. Aby mohlo stačit. A jich teoreticky tam mohl zajet s tím. Hele, já tam prozatím... uděláme to takhle. Já tam prozatím zajedu s tímhle. Tu armádu stejně, ale potřebuju. Takže to není nic proti ničemu. Okej. Okay. Nemůžu se dostat někam v tomhle postavení líp. Nemůžu. Ale můžu, no, teoreticky. Máme takhle. Tak, dobře, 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 to je jedna věc. Kolik potřebujeme? 50%, OK. My se ještě úplně vydat nemůžeme s oběma armádama, takže se vydáme zatím s Thorgrimem. 50%. Tady je postup Burgbát. Obrana slabá, výborně. A on má to, on má dobrý doplňování, co já blbnu. Vydáme se rychle. To je ta Melissa, že? Ta nám dá na kotel level 15.
My dál proskoumáme Kemperbad. Velice nízká šance na úspěch. Jak to, že pokřivený měsíc dobil Grunburg a Nuln? Tak to absolutně teda nechápu. Tak, vy se usídlete zde. To bude váš domov pro teď. Tak. Jak je to tady s pořádkem? 19 plus 13, to je paráda. Pokladník mi jede pro poklad. 1500 a Matlanovo. Tady máme další, výborně. Tak, Ungrime, ty se blížíš tady k nám už. Výborně. Tak se vydáme na pochod. Co je nejblíž? Tyhle sídla. Pravděpodobně. Numas, Kemry, Katar a Karak Orud. Karak Orud, to je naše. To je zjevně naše, podle jména. Takže si to vezmeme. jasně, nechci. Kolik tady zbývá vůbec ještě do toho? Počet kol do vzniku přebytku 12. A přitom tady mám... Já vím, já bych mohl postavit jedno a pak vylepšit ještě tohle, že jo? A, nebo tady postavit jedno, vylepšit tohle. Kolik je tam rozdíl? 8. To není zas takový rozdíl. A už počkám. A zase na druhou stranu já to úplně nepotřebuju tady nic stavět, že jo, extra. To bude nejlepší tohle, protože to mi zvedne růst přes tohle a přes tohle. OK, takže jo, tak uděláme takhle. Postavíme tohle. Já vlastně nepotřebuju tady úplně stavět nebo ty budovy jako nějak. Já už mám tak nějak všechno postaveno v těch hlavních sídlech. Tady jenom, aby se neřeklo. Takže to uděláme takhle, jasně. Dobrý. Teď nám trošku zase klesne příjem, že verbujeme. Koliká to vůbec? Pátou, sedmou, osmou armádu? Říkal jsem, že nechtějí mírovou smlouvu a najednou už chtějí mírovou smlouvu. Kde se oni se nacházejí vůbec? Zde, zde a to je všechno. A zde. A zde. 4 sídla mají? OK. Nechci nic. Nechci nic. A výborně, neúspěch. Neuspěla Melissa. Frantíci, vy chcete co? Dohodu neútočení. Proč ne? Welcome, Knights of Britonia. Ty chceš obrané spojenectví a ve válce seš s lesníma elfama. Sorry, ale to úplně nemůžu teďka přijmout. Nebo se mi ani nechce to přijímat, proč? Že? Klidně se pomleďte mezi sebou. I když lesní elfové budou hrozba, to jo. Možná by bylo dobrý to zničit dřív, než se z toho stane opravdu obrovská frakce. No, Talabekland vyhlásil válku bez tým, ale jo, vstoupíme na straně spojence. Vy chcete obrané spojenectví, vy jste kde? Vy jste zde, vy bojujete proti ním. Hele, proč ne? Stejně jsme ve stejné válce. 500 dobrých. A... pohraniční chtějí se přidat do války proti Averlandu. Okej. Hele? Já úplně nechci. Protože my jsme vaši jediný kámoši. A když to nevezmeme, tak je naštveme. A
Tím se nám zhorší vztahy a tím otevřeme možnost války s pohraničníma knížatama. Což je to, co chceme. Tím pádem... A nechceme bojovat proti Averlandu, protože mám okej pocit, oni jsou kámoši z říší a z říší chceme být kámoši. I když teda... Ty kráso, toho jsem si nevšiml. Koukejte na to. Pokřivený měsíc. Totálně úplně tady vykosil celou říši. Říši zůstal jenom Middenland, Altdorf a tady je nějaký Dietershafen. To je všechno. Wow. Možná nechceme mít kamarádi z říší. Říši to totálně prokoučovala tady, ale. Chceme silnou říši? Že bychom jim pomohli? Hele, do války se přidávat nebudeme. Někdo mi radil, protože jsem se ptal, jak vlastně jakoby cíleně zhoršovat vztahy s nějakou frakcí, když máme moc dobrý. A ne ve stylu jako okamžitě jim vyhlásit válku, když máme super vztahy. Tak prej jim dávat nabídky, které oni odmítnou. Že tím způsobem se nám budou zhoršovat vztahy, takže to taky budu muset vyzkoušet. Tak, tady verbujeme. Krása, krása, krása. Okry. Hochland žije. Hochland většinou padne hodně v brzké době. Tý kampaně, ale kolo 91 stále žijí. My bychom mohli teoreticky oblehnout... Můžeme ještě... Takhle. Tak, doplníme příští kolo, zautočíme, oblehneme. Tady musíme zůstat kvůli pořádku zatím. S Grombrindalem. S tebou zvedneme tohle. S tebou... To tam nestihneme, OK. Protože se blíží bestie, tak by bylo záhodno zde v těchto přístupových místech mít nějaké armády. Hora Gunbad. Hora Gunbad by měla být trošku lépe bráněna a musím tady teda teďka postavit tu obranu. Protože tady není, myslím, že nic. Jo. A to je docela problém, protože tahle armáda, jestliže na mě zautočí... Co je tohle za jednotky? Běžci smrti? What the hell? Počkej, já to se podívám. Bude zase hodina, než si to načtete. Deathrunners. To musí být z nějakého DLCčka. Jsem nějak neviděl ani nikdy, nikde. Dobře, takže kam se vydáme? Co je tohle za armádu teda? Nevidíme. To je Soranova armáda, tam byly ty psy, nebo co to bylo? Ne, vrci tam byly. Všude je tady nákaza? Tady není nákaza, dobře. Galbras má obranu? Ne. Má nějakou obranu. Něčemu by se ubránil. Ne úplně asi plný armádě, to určitě ne, ale... Kargune, jo, s tebou jsem se vlastně vydal sem, hlec, tak pojď. Jdem na ně. Tak, pokladník. Pokladníku, kde máme poklad? Tady byl někde poklad, kde jsem viděl ten poklad? Já to už jsem vzal, ten poklad, aha. Tak nic. Tady fakt nic není v těch končinách. Ani za temný elfy, když jsem hrál, ani za trpaslíky teďka. Tady máme poklad jeden. A my jsme se dostali úplně na stejné místo s dvouma našimi pokladníkama, to není dobrý. To úplně nevyužíváme nějak extrémně dobře. Asi úplně, že bychom nějak zase na druhou stranu potřebovali.
My můžeme začít útočit na posádku, možná příští kolo asi. Onward. Co jenom přesuneme takhle. Nechceme, dobrý. Dobrý, dobrý. Pro dnešek dobrý, já si myslím. Tady to necháme ještě bejt. Pro dnešek dobrý, já si myslím, že to by stačilo. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali video ze hry Warhammer 2, za Let's Play, za trpaslíky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.